premiér. Rok 2019 se pomalu chýlí ke svému konci. My se tu opět po roce scházíme už na tradiční akci rozsvícení vánočního stromu a vlastně zahájení adventu. Já vám přeji všem, aby ten čas teď do Vánoc jste prožili v klidu. Vánoce potom také v klidu a v pohodě. No a do toho nového roku 2020 všem hodně štěstí a hlavně zdraví. Já chtěl bych poděkovat všem, co se podíleli na přípravách téhle dnešní akce a na jejím zdárném průběhu. Tak pojďte na to. stolu, kde na vás čeká občerstvení a něco se můžete koupit. A věřte, že všechny peníze, které se dneska vyberou, tak budou použity zase na další akce během celého roku pro děti, jako je karneval a další aktivity. Tak to.
bazar. Thank you.